Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítejte u nového videa a dneska si rozebereme jednu důležitou věc. Martine, Tesla nemá Android Auto. Martine, Tesla nemá CarPlay. Co to je za auto? Takový prachy to stojí a ani to nemá Android Auto. Ano, přesně s takovýhlema reakcema se často setkávám a myslím si, že už je konečně na čase to trošku vysvětlit. Takže jdeme na to. Než začneme, tak vás poprosím, abyste zkontrolovali, jestli máte odběr tohoto kanálu, protože se blížíme ke 4000 odběratelů a já bych si moc přál, aby jsme ho brzo dosáhli. Takže pokud na mě koukáte pravidelnějc a nemáte odběr, prosím klikněte na to jedno tlačítko pod videem. A teď už jdeme k samotnému videu. Ano, je to tak. Tesla nemá CarPlay ani Android Auto. Ale jak asi tušíte, tak celá ta záležitost je trošičku složitější. Pojďme si to vysvětlit úplně od začátku. Důvod vzniku a používání Android Auto nebo CarPlay je takovej, že lidé zjistili, že jejich vlastně infotainment ve většině autech je prakticky nepoužitelný. Je pomalej, složitý, nejsou tam funkce, které potřebujete, zároveň navigace je tragická, nic tam nepoznáte, nic tam nevidíte, třeba neumí používat kontextový vyhledávání a tak dále. Prostě těch problémů je strašně moc. Do toho synchronizace třeba s vašima oblíbenýma místama je prakticky nulová, co máte třeba u vás na počítači nebo na telefonu. Proto pro klasický lidi bylo velký požehnání, když se do aut začala instalovat vlastně tady ta, to není aplikace, funkce Android Auto nebo CarPlay. Protože najednou tam měli ty svoje Google mapy, najednou mohli používat hudbu, přehrávat to a najednou se stalo z infotainmentu něco, co je použitelný, co se dá využívat a co je, řekněme, fajn věc mít v autě. No a proč to teda Tesla nemá? Víte, důležitý je se zeptat, a proč by měla. Tesla totiž vyvinula ten svůj infotainment tak, aby byl velice příjemný pro používání. Byly tam všechny funkce, které vlastně jako je potřebujete. A zároveň je důležitý si vlastně uvědomit, že přece není normální propojovat váš mobilní telefon s autem, abyste z toho auta udělali použitelnou věc. Přece normální je to, že sednete do auta, nemusíte nic nikde propojovat, ani se nic nepropojuje, třeba teď už ano, bezdrátově, ale ten infotainment funguje. Máte tam ty důležité věci, které denně používáte, nemusíte zatěžovat svůj mobilní telefon problémy auta. A takhle na to jde Tesla. Má integrovaný Spotify, má integrovaný digitální rádio, má kalendář, zprávy. Samozřejmě tady máme originál Google navigaci se satelitníma mapama, kontextový vyhledávání a do toho máme integrovaný plánování tras. To znamená, jedete třeba do Berlína, tak dáte Berlín, Tesla vám naplánuje, kde zastavíte, jak dlouho tam budete, s kolika procentama tam dojedete a tak dále a tak dále. To znamená, nepotřebujete Better Road Planner nebo cokoliv jiného. Všechno máte integrovaný. Pro milovníky jablek dobrá zpráva. Brzo přijde update, kde bude i Apple Music. Takže, když to takhle celý sečteme a podtrhneme, tak jediný důvod, proč byste si měli stěžovat, že vlastně Tesla nemá CarPlay nebo Android Auto, je Waze. Protože tady ta funkce opravdu v Tesla není, nejde tam jakkoliv prostě doinstalovan nebo prostě nějak zprovoznit. Jde přes webový prohlížeč, ale prakticky to nefunguje, takže nebudeme vůbec brát jako tohle jako alternativu. Takže ano, pokud jste milovníci aplikace Waze a potřebujete ji ke svému dennodennímu životu a nedokážete fungovat s Googlema mapama a navigací, tak ano, potřebujete tady tu funkci.
Ale pokud jste jako zbytek světa a stačí vám Google navigace, stačí vám Spotify anebo Apple Music, stačí vám digitální rádio, dokonce tady máte samozřejmě YouTube, máte tady Netflix, Disney Plus a nevím co všechno, samozřejmě spoustu her a tak dále. A pokud vám tady to všechno stačí, tak přece nepotřebujete zapojovat svůj mobilní telefon k autu, aby to auto fungovalo normálně, aby se dalo používat. Ano, už jsou tady systémy, který, řekněme, tady ten Tesla trend, řekněme, napodobují. Hodně se mi líbil třeba infotainment ve Volvu, anebo třeba v novém Megánu. Nicméně ten infotainment se už dá používat, jsou tam integrované všechny ty důležité věci a funguje to přesně tak, jak by infotainment ve vašem autě měl fungovat. To znamená, ano, Tesla nemá Android Auto ani CarPlay z jednoho a jediného prostého důvodu, protože ho prostě nepotřebuje. Protože má všechny důležité funkce integrované už v základním infotainmentu, který je přehledný, jednoduchý, intuitivní a dá se používat bez toho, abyste museli propojovat svůj mobilní telefon a auto. To je ta důležitá věc. Doufám, že jste to pochopili a už se mě nikdo nikdy nezeptá, to nemá Android Auto nebo CarPlay, prosím moc. Tak jo, tohle bylo všechno. Tohle jsou takový rychlý videa, který bych chtěl natáčet, kdy se budu věnovat vždycky takovým největším mýtům a blbostem, který furt denně slyším po otázce, kolik to dojede. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.